těším se, že teď budu 10 dní chodit do práce a každý den to tady uvidím trošku jinačí. V podstatě si moc neumím představit, jak z některých těch kusů vznikne to, co je předtím na tom modelu. Ale o to víc mě bude bavit se na to koukat. A věřím, že se tady sejdeme nejen my všichni, jak tu dneska stojíme, ale ještě nějaký další na to zakončení. A že prostě klobouk dolů, je to úžasný, co vy z toho dokážete. Děkuju. Mějte v sobě do síly pomáhat si navzájem. Sám neuděláte nic. Koukejte se, co potřebuje ten druhý. A uvidíte, že to zvládneme. Šáhnete si na dno, to vás upozorňuje. A uvědomte si, že žádná jiná výtvarná škola střední v Plzni nemůže takovouhle věc udělat, jenom my. Zámeček, a to zásluhou vás. První den jsme přijeli, bych si cepou pak všechno odlítlo. I ty stany za 100 000 a všecko. Vypadalo to, že vítr si nás nepřeje. Pak se to sklidnilo, zas přišel pan Horko. Že? Dobrý, jsme dneska poslední den, zítra budeme uklízet. Já bych vám chtěl popřát všem, za prvé studentům, pokračujte v tom, co jste začali. Ve stejný chuti, ve stejný rychlosti. Určitě si to vážíme, že jste se přišli podívat a tím jste podpořili trochu celou tu naši akci, která skutečně nebyla lehká. To, co tady říkal pan ředitel, je pravda. Podmínky byly skutečně extrémní. S tím jsme nepočítali. Sladký dort jako odměnu pro tým, který sochal permanentní skon, tedy si pro Simonu Týmlovou a Moniku Kasalovou. Děvčata, prosím, předstupte. Převezměte. A gratulujeme. Tak to jsou vítězové webového hlasování. A nyní, jak dopadlo hlasování tady přímo na místě. Na třetím místě se umístil opět permanentní skon. Třetí, takže gratulujeme. Dříve než vyhlásím to první, tak ještě na druhém místě se umístila tíha 117 hlasů. A poměrně suverénní náskok se 194 hlasy má Zdroj, Kalibor, Brabec a Dominik Kuma. Tak a tu přebírají také dort. Gratuluju.